Čau lidi, zdraví vás Krimino.cz od 3. dílu našich her. Jsem tu společně se s Grisim. Čau. A nově s Marisíkem. A my dneska máme TNT Run. Takže jdeme na to. Pojďte se připojit. Jsem to seklo, čekejte. Yes, 40 sekund. Nebo 50, pardon. Kde jste vy? Čekej. Musíš nejít na tu cedulku a kliknout na join. A my tady čekáme. Máš ještě až na 35 sekund. Jo, dobrý, jsem tady. No, takže já se už rozejbat. Takže dáme 2 kola a potom se s vámi rozloučíme a budeme u dalšího. A příští kolo bude nás čekat Mob Arena. Souhlasíte s tím? Ano! A to je jako podkopávačka? Ale Ne, tady musíš běhat a po tebou se bude propadat písek, tam kam šlápneš. A nesmíš spadnout do dír. takže nesmíš stát na místě. Špatně. Co Takže vidíte profík fake, protože... já už jsem robot. Šik, já už taky spadnu. Hop. Ne! Tajt, já furt propadám, ale... Je to profík fake, protože on má... Já jsem padla. Dodo Spaniel. Víte, já mám teď trošku lagy, takže já hodně budu padat. Spadám. Jsme z vás zatím nejvejš. Já jsem nejníž asi. Ne, nejsem. Já mám lagy. Já jsem na vodě. Já taky, já jsem dole. No takže já jsem prohrál hru. Teď si tady budu. Já byl první. Ne, máš to špatně. Kdo ví, z jakého týmu channelu je profík, tak to nám to napište do channelu, tak se nám to napište. Jo, protože on je fakt se špatného channelu. Je to... Já vám to nebudu říkat. Kdo to uhádne, sválně, tak si s námi příště bude moc natočit. Profík je profík. Jo, máš to špatně. Sakra. Takže... Jaký seš na tom boli? Takže stekám tady. Já jsem ve tím patře. A kolik vás tam ještě je? Ještě Ten Robin Bank? Jo, gratulujem ti. Takže bude první výhra, jde se dovnitř. Arena. Mě se to docela je laguje, ještě trošku možností. Taky protože prší. Jo, ještě mi k tomu prší, já si dám jasno na plus 49, máky vypnuto, hudba maximálně vypnuto, že no. A jo, vypnout si ten zvuk. Ach, malí děti. Jo, už se mi to tak nelaguje, teď už bych možná něco Ty jsi malý dítě, ty ani nevíš, jak se jmenuje tvůj channel, a přitom se vydávají za profíka, přitom si fake. Ne, úplně fake. No, protože kdyby nepršel, tak to je úplně bez lagoučku. A už to jede. 3, 2, 1, už to jede. Já už propad. Já taky. Já jsem amatér. Jsme nejvejš. Já bych byl nejvejš, já to umím, ale já mám takovou landičku. Ne, tak komu dá si poslední svoj. Ne, jak já. Ne. Ale projel. Já jsem tuhej. Já jsem už prohrál si hru. Byla nebo hru. Ty antirán. Tady se právě hraje. Svátky na fotbal server. Klikni pravým. Klikni pravým a připojíš se. Já jsem u vody, pomoc, nejsem u vody. Já jsem to jak dávno prohrál. Já jsem byl zase předposlední, to je úplně stop, že já byl předposlední. Taková se lagy nemám. Já si teď úplně jaký nemám lagy, protože tady není vidět ten.
To udělali schválně, ty. Tady krásně přeskakuju všechno. Ne, asi. Čekáme tady na Grisa, protože tam ještě furt bojuje s Romain Mangem. Jak seš na tom A boli? to je hrozná ten roaming. Aspoň, že už tady není ten profík. Vůbec neumí. To hrál hejdu. Už je u vody. Už je od vody? Jo. Tak se asi vyhrál. Boli bude mít asi 2 výhry za celý kolo a budu mít 2 předposlední, Marisík bude mít 2 prohry, úplně celkový. Já měl teda teď stříbro, když bych to bral. Jo, Boli, takhle. Takže pojďte, takže já se s váma loučím a u dalšího dílu čau. Čau.